Ahoj, já jsem Černodan a vítám vás u další animace domácí. A to, co jste právě viděli, byl takový malý animovaný film s mými dvěma kocourky, Kňourem a Mníkem. A byl něčím zvláštní. Možná jste si toho všimli, možná ne, ale ten animák byl bez animace. V podstatě tam nebyla žádná animace. Byly to jenom obrázky daný za sebou a vyprávěli nějaký příběh. A to je to, co bych vám v tomhle videu rád tak nějak sdělil. Ta důležitá informace. Film vyprávíme obrazem. Místo slov používáme prostě obrazy. A není důležitý to, co v tom filmu řeknete, není důležitý, jak dobrou budete mít animaci. Důležitý je, jak budete vyprávět obrazy. Kdysi na začátku kinematografie, když lidi začali točit první hraný filmy, tak všechno točili v jednom záběru. V záběru, kterýmu se říká dneska celek. Všecko to vypadalo jak záznam z divadelního představení a dává to smysl, protože v tomhle oboru v té době lidi neznali nic jiného než divadlo. No a tak to prostě točili jako divadlo. No a později vymysleli střih, vymysleli různé velikosti záběru a zjistili, že díky různým velikostem záběru se dá strašně dobře vyprávět příběh. Dneska samozřejmě máme základní rozdělení velikostí záběru. A já vám je teď představím. Velký celek zabírá velikou část krajiny. Může to být pohled na město, může to být pohled na galaxii, na planetu, na velký kus přírody a používá se většinou při úvodu nějaký scény nebo při úvodu celého samotného filmu. Říká nám v podstatě, kde se děj bude odehrávat. Jestli se bude odehrávat na Marsu, jestli se bude odehrávat v lesích, jestli se bude odehrávat v nějakém městě. Taky se mu někdy říká establishment shot. Prostě když začínáte obraz, většinou začínáte nějakým takovýmhle záběrem, aby divák věděl, kde se zrovna nachází. Celek. Je to záběr, do kterého se vám vejde barák a už můžete vidět i samotnou postavu. Není tak malinkatá jako ve velkém celku, je už docela patrná a jak říkám, je to zhruba velikost baráku. A používá se často při takových záběrech, kdy je dobrý vědět, co se děje v tom větším rozměru. Když třeba vlak přijíždí do železniční stanice, použijete celek. Když rytíři vyjíždí do hradu, použijete celek. Polocelek. Do tohohle záběru se vám vejde zhruba tak ta celá postava. A používá se to většinou, když ta postava, která účinkuje ve vašem filmu, má nějakou tělesnou akci. Jo, dejme tomu, nevím, přijde do dveří, nebo používá se to často, když spolu dvě postavy fajtěj a dělají nějaký dobrý karatistický kusy, tak použijete prostě celek. Když vám hraje celá ta postava, je důležitý vidět nohy. Když postavy tančej třeba a tak dále a tak dále. Polodetail. Polodetail je velikost záběru, kam se vám vejde postava od pasu nahoru. To jsem teďka já vlastně tak trochu v polodetailu. A používá se to často, když postava mluví, když povídá, nebo když v nějakém dialogu. Ideálně je to prostě v dialogu. Potřebujete tam vidět nejenom pusu, která žvaní, ale i ruce, protože my hodně komunikujeme rukama a při povídání gestikulujeme. A proto pro konverzační scény je ideální polodetail. Od pasu nahoru. Detail. Je to zhruba velikost hlavy a používá se v případě,
kdy ta postava má ukázat nějaký emoce. Kdy vyloženě chcete, aby se divák vcítil do postavy a zažil ty její emoce. Například, když se kouká na to, jak se mu venku v tom vedru roztejká čokoláda. Tak v tuhle chvíli použijete detail. A potom následuje velký detail. Velký detail je vyloženě vyhrocený záběr. Je to záběr s vykřičníkem. Vždycky, když chcete udělat vykřičník, použijete velký detail. Detail na oko, detail na kleště přestřihávající kablík od bomby, kde tam tiká ten displej a zastaví se těsně před tím, než vyprší čas. A zkrátka, velký detail se používá málo, ale je to opravdu ve vyhrocených situacích a ve chvíli, kdy opravdu chcete dát důraz na něco. No prostě je to záběr s vykřičníkem. A potom ještě je taková speciálka a to je takzvaný americký plán. Ten se vejde někam mezi polocelek a polodetail. Je to postava od kolen nahoru. Říká se tomu americký plán kvůli westernům, protože když přišel formát velmi širokouhlých filmů, CinemaScope a kovbojové po sobě stříleli, tak bylo zapotřebí, aby na tom širokém plátně byly vidět kovbojové i s koltama, jak je pěkně tasej. A tak vznikl americký plán, který ale se ujal i dál, nejenom ve westernech, a vznikl hlavně kvůli širokouhlým formátům. Tohle jsou základní velikosti záběrů, kterými vyprávíte film. A já bych tady opravdu rád zdůraznil, film vypráví obrazem. Tím, jak skládáte za sebou různý velikosti záběrů. Záběry, to je od střihu ke střihu, to jsou puclíkové kostičky. Některý jsou velký, můžete mít záběr dlouhý, třeba 10 minut. Některý jsou hrozně krátký, nejkratší záběry jsou půlvteřinový v nějaký akci. Jakmile je záběr kratší než půl vteřina, tak už se většinou divák nestihne všimnout, je moc krátkej. A zkrátka tady z těch puclíků, z těch jednotlivých záběrů, vy poskládáte celý ten film. A film vzniká ve storyboardu, tomu se budeme věnovat příště. A už v tom storyboardu vlastně vy víte, jak ten film bude vypadat. Jak poskládáte za sebou tyhle ty puclíky a tam už vidíte, jak to bude fungovat. Tam vzniká skutečně film. A vy musíte přemýšlet, co budete ukazovat. Vy nevyprávíte slovy ve filmu. Ukážete na člověka. Člověk, hlava, kouká se. Pak další záběr, prázdný talíř. Tím říkáte divákovi, ten člověk má hlad. A abych vám to ještě líp předvedl, tak si teďka ten film s Kňourem a Mníkem, který jsem měl hotový za jedno odpoledne, dopoledne, tak si ho teďka rozebereme. Je to hrozně hloupý, je to jako když vysvětluju vtip, ale možná pro lepší pochopení opravdu bude dobrý, když vám řeknu, co jaký záběr divákovi říká. Tohle je vlastně ten velký celek, ten úvodní záběr, kterým já divákovi říkám, kde se nacházíme, jaká je doba a jaká je situace. Vidíme, že je noc, vidíme, že tady je nějaký domeček, že je tam napsáno sklad ryb, ještě není tak úplně důležitý, ale prostě diváka uvedu do prostředí. Prvním záběrem, který je velký celek, je takový úvodní, je to expozice, uvádím diváka do prostředí. Říkám mu, milý diváku, odehrává se to tady. Tak. Teď jsme se trochu oddálili v jednom záběru, aby to tak nenudilo. Tak už tady máme hlavní postavy. Tím divákovi najednou řeknu, beze střihu, někdy samozřejmě v jednom záběru můžeme udělat tenhle pokrok, tuhle změnu. V jednom záběru já mu řeknu, milý diváku, a tady jsou hlavní aktéři.
To je naprosto jasný. To jsou naše dvě hlavní postavy. Co teď bude následovat za záběr? My ty postavy vidíme ze zádu a protože to jsou hlavní postavy, tak my je potřebujeme divákovi představit. On ví, že teda něco se tam děje, dvě kočky koukají na barák, dobrý, to je zajímavý, něco se tam děje. A teďka v následujícím záběru já divákovi ty kočky představím. Tak. A tady máme představení našich hlavních hrdinů. Je to v podstatě polocelek, kde je vidíme celý. A tímhle záběrem já divákovi říkám dvě věci. Milý diváku, představuju ti hlavní hrdiny svýho příběhu. To jsou oni, tady vidíš krásně do obličeje. A současně něco na tom baráku se jim líbí. Něco by tam chtěli. A už tam máme nějaký drobný konflikt. Prostě víme, že ty kočky jsou přitahovány tím domečkem. To já říkám tímhle záběrem. Tady to je naprosto jasný. Sklad ryb. Takže teďka už každému divákovi je jasný, co ty kočky na tom baráku přitahuje. Ale sjedeme dolů a máme tu konflikt. Ten barák je naprosto uzamčený. A já jsem to ještě schválně přehnal, aby to bylo takhle jako jasný, že zkrátka ty ryby jsou nepřístupný. Že se tam prostě ty kočky nemůžou dostat. No, samozřejmě tady vidíme emoci jednoho z našich hrdinů, krásně vyjadřuje emoci, je z toho nešťastný. To já vyprávím tady tím záběrem. Jsem z toho nešťastný. Teďka uděláme první nějakou animaci a to je, že mrkne nahoru na toho kňoura. A tím vlastně mu jakoby pošle míč a samozřejmě jakmile se koukne tímhle směrem, už není vůbec kam. My musíme, protože ten míč jede na druhou stranu, na stranu toho druhého aktéra, tak my musíme na něj zamířit, co on na to. A on na to, že má plán, jak se dovnitř dostat. Je to zase řečený velmi vizuálně, vidíme z jeho výrazu, z jeho styčeného prstu a samozřejmě tady z té pumy je nám naprosto jasný, co má v plánu. A zase nemusíme říct ani slovo. Hlomníku, mám tady bombu a já ji tam dám a já ji odpálím. Ne. Zbytečný. Ten obraz říká úplně všechno. Tak a teď tady už bomba hoří. Kdybych tady na tom filmu, kdybych nebyl línej a byl trochu pečlivější a měl víc času a dal si záležet, tak já tady naanimuju, jak kňour s tou pumou přijde, jak ji tam položí, jak škrtne sirkou, jak ji zapálí a pak jak zdrhá pryč. Jo? Ano, to by se tam hodilo, to by bylo super. Ale když je animátor línej, tak tohle naprosto stačí. Vy jako... Opravdu ta animace, ano, je to pěkný vyšívání, je to pečlivý, trvá to dlouho, vypadá to hezky, divákům se to líbí, ale pro potřeby příběhu je to fakt jenom atrakce. Není to důležitý, protože tohle naprosto stačí. Naprosto stačí tohle to. Jo? A tím chci jenom říct, ne abyste jako to flákali, abyste si zjednodušovali věci za každou cenu, ne. Já tím chci zdůraznit, jak důležitý je, co na tom obrazu ukazujete. Vy to neuhrajete animací. Animace je na efekt. Snažte se vyprávět příběh už od začátku tím, co ukazujete v těch záběrech. A nedoufejte v to, že vám to uhraje dialog, že vám to uhraje ta animace. Ne. To, co ukazujete, to vypráví. To vypráví. Zbytek je hrozně příjemný a pěkný koření, který z toho dělá velmi chutný film. Ne, že ne, tohle je přece jenom takový. Divák cítí, že je to trochu osekaný, ale základ je tohle. To je základ. A už při kreslení storyboardu přemýšlejte obrazem.
Jo, nedoufejte prostě v animaci, v dialogy, já nevím v co. Vyprávíte prostě tímhle s tím. Vyprávíte tím, co ukazujete v těch záběrech. Tady taková zajímavost, proč jsem zvolil to oddalování od té pumy. Je to opět spíš takový jenom efekt, není to úplně nějak důležitý. Divák dobře ví, že když zapálí nějaký dynamit, tak se od něj musí vzdálit. Takže já působím na divákovo podvědomí a podvědomně vzdaluju diváka od té pumy co nejdál. Jo? Je to takový fíglík, takový triček, takový osvěžení, ale to funguje. To je jenom tak pro zajímavost. Existuje spousta takových z těch fíglů, jak vlastně přirozeněji vyprávět ten film a vlastně působit na to divákovo podvědomí. Jo? Aniž by si toho třeba všimnul. Vy byste si toho normálně nevšimli, jenom by vám to přišlo takový napínavější, že se ta kamera oddaluje, ale vlastně, když já vám to teďka vyklopím, tak jste pochopili, proč vlastně jsem tady to zvolil. Jo? Kdybychom se přibližovali, je to takový nepříjemný pocit, pak jako vyvoláváte v divákovi nepříjemný pocit, protože on se nechce k té půmě přibližovat, on se chce jako oddalovat. Jo? Což pozor, neříkám, že některý rafinovaní režiséři nedělají právě jako tady ty podpásovky a někdy tady těma fíglema můžou velice jako vyvolat nepříjemný pocit v divákovi při vyprávění svého filmu. No, to jsem se zase rozkecal. Tak a já bych tady zase mohl samozřejmě animovat, jak to celý vyletí do povětří. 2 dny bych animoval prostě explozi baráku a hromady lítajících ryb a vypadalo by to krásně, bylo by to působivý, diváci by byli spokojení, ale pro tu informaci, pro to vyprávění nám opravdu stačí tohle. To naprosto stačí a funguje to. Tak a teď tímhle záběrem, to je nová expozice, tímhle záběrem říkám, už máme den, zvuk, zpěv ptáků nám to potvrdí. Samozřejmě automaticky, není to o týden později, není to o měsíc později, není to o rok později, to bych udělal nějakým jiným způsobem. Ale automaticky divák předpokládá, že je to hned následující ráno. A tady zase můžeme vidět další úvodní záběr, takzvaný establishment shot. Není to sice velký celek, ale tímhle záběrem já ukazuju divákovi, jaká je situace, kde se nacházíme a o co tady jde. Takže divák nejdřív viděl sluníčko, bylo mu jasný, ha, den, výborně, takže už je ráno, už je po tom všem, už je po výbuchu. No a teď tady vidíme ty kocourky, jak jsou u trafiky. Tady to jsou naši hrdinové, jo? Takže vy nemůžete střihnout tady na toho pána, nebo tady na ten koš, nebo tady na noviny. Divák zná ty hrdiny. Tyhle dva poznává, tohle nezná, to je nová postava. Buď to s ní budeme pokračovat, budeme s ní nějak hrát, nebo nebudeme. V tomhle případě nebudeme. Ale my se budeme věnovat tady těm dvěma postavičkám, takže střihneme na ně. Jak zírají, a tady vidíme, tady dostáváme informaci, že ten výbuch byl předimenzovaný, že to byla pořádná řacha, jsou z toho dost vyřízený a na něco se koukají. A platí vždycky takový pravidlo, že když se postava na něco kouká, následující záběr postřihu by měl ukazovat, na co se ta postava nebo ty postavy koukají. Jo? To je takový prostě, vy když máte postavu, která se na něco kouká, tak nemůžete střihnout, já nevím, na psí. Můžete si střihnout na co chcete samozřejmě, ale divák získá ten dojem, že ta postava se dívá na to, na co jste zrovna střihli. Jestliže tam střihnete dinosaura, tak divák hned říká, aha, si hned řekne, aha, tak naše hlavní postava se dívá na dinosaura. Jo? Takže takhle my obrazem vyprávíme. No takže já musím střihnout prostě na ty noviny,
který jaksi nám uzavírají celý tenhle ten film. Takže vyprávějte obrazem, přemýšlejte o filmu jako o obrazové knížce, jako o komiksu beze slov. Základem je, abyste dokázali co nejvíc odvyprávět beze slov. Jestliže dokážete třeba celý svůj příběh, který si vymyslíte, odvyprávět bez jediného písmena, gratulace, gratulace. Je to úplně ideální škola. A pak zjistíte, kolik vlastně slov ve filmech i v komiksech třeba je zbytečných. A není vůbec jako náhoda, že v klasických animacích se tak hrozně málo mluví. Protože proč? Jako spousta věcí se dá říct obrazem. A film vypráví obrazem. Tak se mějte pěkně. Příště si nakreslíme storyboard a podle toho storyboardu natočíme nějaký animák. Mějte se hezky a zatím ahoj!